Toto je začátek expedice Kypr 2019. Probudili jsme se první den na lokalitě a snídáme. To je Martin po snídani. Takhle vypadá Martin po snídani a po náročné noci, kdy jsme nemohli spát, viď? Špatně se nás pinkalo. Kafe bez rumu. Kafe bez rumu, ale s mlíkem. A s cigárkem. No jo, to musí být. No a na místě prvního spaní jsem se hnedka pustil do výzkumu. Tamhle stojí olivy, tam jsem nařezal starý klacky, kde jsou pěkně vidět požérky Turtaxisy a Alexandry, občas nějaký výleťák, jako třeba tady. No a už jsem dokonce tady našel zalezlý imago. Jsou hotový, čekají jenom kdy vylézt. Až ho vyndám. To je on, Turtaxisy a Alexandry. Až se do něj pouští mravenec. Počasí máme pěkný. Teď jsme se s Martinem tady setkali ve stínu oliv. Unavený a máme ten, jak se tomu říká, siestu. Jo, takovou. A co jsme nazbírali už? Videj. No, tak v podstatě jsme se krásně prošli. Zjistili jsme, že je tady hromada keřů z Antaxy a Ozaki, což je ale všude asi po celém Kypru. Tak jsme něco nařezali. Pak jsme nařezali v olivách Turtaxisy a Alexandry. a jinak tady poletují zatím akorát brevisky a Acmeudera flavolineata. No a tady těch mrkvých velkých A tam je Anatolika, no. Antaxy Anatolika. V paždí listů. Ale velmi řídce. Řídce. A nějaký Acmeodery. Acmeodera flavolineata cyprea a takovýhle Eulodis. Už druhý. Martin říkal, hlavně se mě neptej, co to je. Je to Eulodis. Je to Eulodis, já to taky nevím. Hezký. Takový pěkný je ze spod. Je to zblízko. Je to hezký. Krásný. Hezky jsi to chytil. Takhle vypadá entomologie v praxi. Není to jednoduchá práce. Je to prostě drvoštěp. To práce tvrdých chlapů. Snažím se tady vysekávat z oliv, Turtaxisy a Alexandry, ale musím říct, že už toho mám takhle. No ale nepřišli jsme se sem flákat, teď jsme na dovolený, musíme makat. Nejdůležitější věc, ani není tak najít toho brouka, ale neseknout se tou sekyrou do kolene. To se povedlo Peťovi Pacholkovi, se sekl do lítka. No. Tak to ještě vypadá, když je sekyra tupá. Ale ne, to je nová. Tak nově tupá. A už tam asi nic není. Ale vidíte to odhodlání, jo. Nic tam není a stejně do toho budu rubat. Tak jo, Románek to zdává, jde si sednout. Je druhý den, jsme na další lokalitě s Karinou. A já tamhle vidím brouka.
kvalitě odol. Jsou takový pěkný skalky. Pěkný výhled do dály. Sedím na skále a odpočíváme. Jinak se tady vyskytuje, tady roste tady poměrně hodně škůpa, takže je tady Agnus royce a Polychtesis royce. Agnus znamená royce, ale rus, R-H-O-S. No a v dubech taky nějaký hezký agelíni. Už jsem to nařezal. Dneska máme za úkol hledat v Olších místní dicerku. Já jsem tady v takovém údolí potoka, kde rostou takový olše zvláštní s hrozně drobnýma listama. A v těch olších jsou takovýhle larvy. Zatím teda nic moc běžně, to je snad první, co vidím, ale výletové otvory z toho dřeva jsou. Jmenuje se to Dicerka constantinovi. Ale to už je docela velká. Poměrně. To už je červ jako kráva. No, ještě musím makat. Ta olše má takový opravdu drobný lístky, ale má to stejný šištičky jako ta naše. Podle toho se to snadno pozná. Tam jsou. Jinak podle kmenu by člověk spíš řekl, že se jedná o jilm. Má to takový zvláštní stavbu kmene. No a jilm, to je ten strom, který jsme tady chtěli najít a zatím se to nedaří. No, uvidíme ještě. Tohle je nejvyšší bod Kypru. Tady jsme byli vždycky jenom, když pršelo, byla mlha. Teď je docela hezký. Teď se sluníčko nesvítí kdo ví jak. Ještě jsou tady jazyky sněhu. Jsou tady krásný cypřiše. A ještě hezčí borovice. Borovice jsou nádherný. Cypřiše ještě hezčí. Na těch cypřiších žije Antaxia alziari. To je náš úkol. A Martin při práci. Máš nějaký výsledek? Nemluví se. No to si vytáhni, bez brejlí ani ránu. Tak jdu do práce. Tak, Antaxia alziari. Takže máme tady nějaký cypřiš a suchý kousek. Tady je požerek. To bude vidět. No, takhle vypadají ty výleťáky. To je vlastně vrchol keře. Asi už to bude vylítaný z části, ne-li vše. Uvidíme. Takhle to tady pěkně, že něco už z toho vylítlo, třeba tady, ale většinou tam ještě je ta druhá generace. Tady z toho jsem jich vyndal určitě více jak 10. To ani nebudu brát to dřevo, spíš se budu snažit ty imaga vyndávat. Dřevo už mám příliš
najdu zález s kopkovým nožem, kuk, Antaxia alziari. To je naprosto nezajímavý, ošklivý druh. Tak je to Melantaxia. Ale nehledá se to příliš dobře. Samozřejmě jsme tady moc brzy, jinak by to asi lítalo na kytky, ale to už budeme zase doma. Takže to musíme dřevařit pracně. Antaxia alziari. Dospěli jsme k moři. Martin ne, ale já se určitě vykoupám. Je to takový průlivy mezi těma šuprama. No, dávě bacha, ti tam nezajede noha, no. No, právě. Musíš plavat, Romane. Nádhera, kamaráde. To já jdu taky, já se na tebe nebudu koukat. Váš cigárko. Ani žensky nám nechybějí. Ne. Člověk si vezme prášeček na spaní, Přesně. spí jak budulínek do rána. Martin šel pracovat na Antaxia togateiformis a já, protože jsem je nazbíral včera, tak jsem se pustil do jiné práce. Tady v tom borovém porostu jsem byl před 5 lety a řezal jsem tady dřevo z Buprestis tarzensis, neboli Buprestis humeralis. Buprestis humeralis leze se slabších větví, tohle je jeho výletový otvor. Oni lezou, prostě se vyvíjejí v těch větvích oproti Buprestis dalmatina, ty jsou spíš v kmenech a v náběhových kořenech. A ty požérky toho Buprestis se vypadají takhle. Tady takhle na řezu. Krásný. Je prostě spousta larev, plus 1 nebo 2 velkých. Ten zbytek větev jsem vzal. Mám to tady. To tady. Ještě si vezmeme na ukázku jeden klacek. Tady můžeme vidět prostě velké množství požerků. Tam může být třeba i 10 larev v takovémhle špalíku, ale maličkatých. Letos mi vylezl po 5 letech ještě jeden kus, takže on to z toho prostě může lézt několik let. Je takový počasí zvláštní, není úplně pařák, je kouřmo. Tak jdu tady po cestě a kolem jsou mandloně. Na mandloních sedí Perotis susane. Neuteč mi. Perotis susane. Zmije jako svině. Ta je teda syčí. Útočí na moji past. Teda na moji síťku. Tak to je za potvor. Jsem na ní málo šlápnul. Utíká. Byla na tom plácku. Kde seš? No. Tak to jsem přežil. Uf. Tak
Tohle je pářící se Antaxia togateiformis. Kempujeme v Akamasu. Poloostrov Akamas. Ráno. V autě už máme slušný bordel. Takový ten klasický bordel, když se jezdí na brouky. Nejvíc místa zabírá Martin. Že jo? No jo, největší lovec. No, tady V zásahu už sem vlastně nikdo ani nemusí jezdit. Jo, to je Že jasné. tady nebude mít co dělat. Martin objeví neobjevené. Tady takhle se jde kousek a nesmí se moc, protože když se to přežene, tak se spadne z útesu přímo do moře. Tam už bych nelez. Moře je tady krásný. Procházka tamhle po té cestě nahoře, jedna z nejhezčích podél moře, co jsem kdy byl. Máš něco na srdci, Martine? Ty brouci, co žijou tady dole, na té rovince, to není nic pro nás. My jsme totiž žádní pažitkové a my půjdeme pěkně nahoru Jo. a tam si je chytneme, aby jsme mohli dělat machry. No, co tady teda žije, Martine? My už to víme. My už to víme, že je tady Discicolis canita, Tamhle. tady bude Hozaki, Antaxie, že jo, protože živných rostlin je tady mrak. Antaxie cylindrika tady v těch borovičkách A mařany. a mařany. Tak si mařany. No, správně latinsky marany. Ale je popsaná Podle mařana, no, ale pana Mařana, to je sice pravda. pan Obenberger svýmu kamarádovi. No, tak dopít kafičko a vzhůru. My jsme tady nedovolený. Ne? Ne. Člověče. A já hrozně s tebou člověk furt jenom dře a dře. Jo, je to dřina. To řehole. Entomologie je řehole, Martin, to si pamatuj. Co? Největší řehole je vždycky překonat tebe. No. Ano, to je takřka nemožné. To už není řehole, to už je nadlidský úkol. To se člověk vždycky musí pomodlit ráno ke všem božstvám. No, to bys měl, Martine, každý ráno. Kypr platí obě náboženství, tak No, když už jsme u toho, tak tohleto místo se jmenuje Vyšák. jako ten Akamas? Ne, tohleto, kde teď spíme. To nevím. Jsou takzvaný Afroditiny lázně. Ne, ty jsou tam vejš, ne? Ne, ty jsou přímo tady. A Afrodita byla bohyně čeho? Člověče, to vůbec neznám, k tomu jsem ještě nedospěl. Afrodita byla bohyně lásky. No tak to říkám, že k tomu jsem ještě nedospěl. Já to si nedospěl. To ti všechno čeká, jsi ještě mladý kluk. Právě. Tohle je ono. Antaxia Discicolis canaita. No a v těle stráních se sbírá Antaxia hozaki, Antaxia Discicolis canaita. Nádherný pohled na moře. Quercus aunifolia. Martine, okomentuj, co držíš právě v ruce.
Držím kousek tohohle stromu, kterýho je ta značka. A takhle s ní leze Kysantobia ariasi. Místní subspecie. Pojďte se podívat. Tak, ukážu, není možný. Kam je to? No jo. Skutečně Kysantobia ariasi. Tak polez. No. Vidíš to. Jsi na světě. A hned půjdeš do odstanu. To je život. Mraky si honilo pěkně. Slova tečou. Jsme totiž na vrcholu Tripilos. Ani teda nevím, jak jsme vysoko. Cedar Valley. V Cedar Valley. A tady roste Cedrus brevifolia, zdejší endemit. A my jsme si tady úspěšně s Martinem nazbírali antaxia kurletý. Teda jenom sami teda larvy. Tady se to teda valí. Pěkně to valí, jo. To valí, jo. Cedry jsou nádherný. No, když se svítí sluníčko, tak je docela i teplo. Je to slušný výšlap nahoru. No to jo, píšu 2,5 kiláku, ale jim se zdá, že to je nějak víc teda. 2,5 kiláku jenom? Já jsem měl pocit, jak kdybych šel 7. až k Zeusovi, jo. Samotný Dio mě tady políbil normálně. I fusakle jsem prošlapal, kdybych vám je ukázal. Díravý paty. No a dneska máme na práci hledat tohleto. To je takzvaná myrta. A takhle ty keře tady polehávají a v takových úplně slaboučkatých větvičkách se vyvíjejí larvy Antaxia novicky. Takhle tady leží ta myrta. Člověk z toho musí ty klacíky vytrhávat a ořezávat. Je to dost příšerná práce. No a výsledkem je potom taška plná takovýhle špejlí. No a tamhle roste taková hodně hezká kytka. Absolutně netuším, co by to mohlo být. Má květ, ještě asi nerozbalený. To má druhý květ. No a nic na tom nesedí. A není divu, protože tady všude je rozkvetlej cistus. Takže to tady je úplně těžce zakvetený. Tohle je lokalita Vavacinia. Šel jsem do údolí potoka. Martin ten tachtí někde nahoře. Chytil jsem tady jednu Antaxii togateiformis. A tady jsem taky něco chytil. Kde to je? Kam to zdrhlo? Tady je to. Krásná kudlanka. Dneska nám přestalo svítit sluníčko, tak jsme se pustili do oklepávání mandloní. Tady jsou mandloně současně s olivou a ceratonií a z mandloní padají Antaxia gottwaldii. Tady máme třeba jeden kus Antaxia gottwaldii. Někde jich tady bude víc, tady taky. Tady je spoda zelená.
Je to takový přibližný zvíře jako naše Antaxia candens. Antaxia gottwaldi. Tam jich je další. No, jsou tam. Jsou tam. To je dobře. To bude mít Martin radost. Už mu padají nějaký brouci. No. Ježkojoč, už mi ulít. Beru ty Suzány. Tady taky padají z mandloní. Taky hezký brouk. Překvapivě čilej teda. Na to, jaký je počasí. No, rostou tady taky hezký kytičky. Takovýhle. Kousek vejš kosatce. Tady jich je ještě víc. U té olivy. No, pěkný. Pěkný. Expedice se nám chýlí ke konci. My už tak nějak trochu ztrácíme tu morálku. A dneska, ukaž, Martě, co jsme si koupili. Je tam napsáno fresh. Fresh delicos. A je to kuřátko. Celý. Půlku Martin, půlku já. A moc se na to těšíme. A je dobrý. Výborný. Po těch českých polívkách je dobrý všechno, je? Housku si k tomu budeme, ať se najíš. A máme tady poslední den. Dneska máme za úkol nacpat všechno do báglů. Udělat z 30 kg 23. Přitom nic nevyhodit. Poslední čištění síťky. No, to se Martina přemluvil, aby si ji vzal domů. Že to nesmí vyhazovat takovýhle věci. Já už jsem to taky všechno nasázel do báglu. Tohle všechno je dřevo. Těch pytlích a tak. Tam prakticky není nic osobní potřeby. Akorát ty boty, které jsem vůbec nepoužil. Ty si dovezeš jako nový. No, taky jsem si jako nový přivez. No tak jo, Martine, takže zítra nás čeká cesta. Cesta letadlem. A vším. Víme, že proběhne všechno v klidu. Tak. Měli jsme tady krásný spaní v tomhle sadu. A tím končí... Sad na Skarinou. Ano, s Karinou. A tím končí tento biják. Goodbye.